Jsi nejbohatší žena v Evropě. Ale za jakou cenu? Nemáš ani představu o tom, co jsi zdědil. V bulvárech se nesou takové zvěsti, že jste svého manžela nechala zabít. Má peníze, ale chybí jí láska. Pokaždé, když zavřu oči, vidím ho před sebou. Antony je druhá část romantického filmu. Až z novin se dozvím, že moje nejlepší kamarádka čeká dítě. V úterý večer na Primě. I dnes můžete s Primou soutěžit o balík peněz. Hrajeme o 250 tisíc korun. Stačí jen správně odpovědět na naší soutěžní otázku, co je to duel, souboj nebo dvojí metr. Výherce losujeme v Prima jízdě 29. října a možná právě vy budete mít štěstí. Volat můžete i ze svých mobilních telefonů. Haleluja! Zdeněk Izer. Divoké policejní sny, aneb poslední městská policejní akademie. Populární imitátor, bavič a showman in natura vydává nového solo kapra. Nesmizitelní příslušníci Maňas a spol. Opět v akci. Tentokrát v boji proti terorismu. Zdeněk Izer, divoké policejní sny. Právě vychází výběr nových telefonátů pana Mrázka a současně Renata Kajdžas a její nekonvenční rubrika Počasí. Mrázek Ústředna uvádí Renatu Kajdžas.